dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem dal minulý týden otázku do té naší aplikace. Máte hypotéku a z tisíce respondentů 25% odpovědělo, že má. Ale já jsem tu otázku dával, protože mě zajímala moje oblíbená kategorie nevím. A tady na tu otázku jsem byl zvědavý, kolik bude těch, co napíšou nevím. Tak pro vaši představu, 25% napsalo, že teda odpovědělo, že hypotéku má, většina byli vysokoškoláci, mezi 30 a 40, to má svou logiku. A nevím, bylo poměrně nízký, 3%, ale i tak mě to překvapuje. A tak jsem si říkal, ono se pořád mluví o té finanční gramotnosti a tak dále. No to je jedna pravda. A druhá pravda je, že vyšla zpráva Evropské komise o našem hospodářství poměrně dobrá, ale jedna z věcí, kterou zmiňuje Evropská komise, je, že máme ohromně komplikovaný ten daňový systém, zejména těch přiznání a vůbec té státní správy. No o tom není pochyb. Já mám doma z roku 1996, jestli se nepletu, smlouvu s ODS, že daňový přiznání bude na jednu stranu A4, a že všechny tyhle administrativní úkony a jaksi komunikace se státem budou výrazně zjednodušeny. Já jí podepsal tu smlouvu, zatím si ji nikdo nevyzvedl. Ale já myslel, že to platí. Druhá věc je, já chápu, že politici něco slíbí a pak to třeba za rok, za dva nestihnou, takzvaně, jak říkají, že to musí projít sněmovnou a tak dále. Já nevím, jestli není jaksi v silách český politický reprezentace nebo v našich společných silách si zjednodušit to, jak platíme daně, tak to bychom jaksi se nemohli dostat nikam dál. Já si myslím, že opravdu, a já to znám, já jsem byl v roce 1990 daňový poradce a měli jsme takový fialový papíry, který půlka země nerozuměla a tenkrát si říkalo, to je proto, že my na to nejsme zvyklí. Teď už na to jsme zvyklí. Je to takovýhle fascikl, který se vyplňuje a vyplňuje toho ještě elektronicky, tomu nerozumí další polovina lidí. Takže by se taky mohlo stát, že pro naprostou nesrozumitelnost daně přestaneme platit. To by mě nevadilo.